tady Rafty.cz a víte to u dalšího videa z horor tripů. Tak dneska už jsem konečně tady a teda přijde jsem natočil, ale už jsme tady, už jsem tady, už jsem tu a je tady pěkně, líbí se mi tady, jo, líbí se mi tady, já vám ukážu ještě barák. Klidně, tak počkejte, já půjdu se zvednu, já vám tady ukážu okna, vy toho asi moc neuvidíte, protože jsou tady. Já vám to ukážu víc, takže jdeme. A už jsme venku z toho domu. A takhle vlastně vypadá naše zahrádka. Jsou tady rajčata a jsou modrý. Mám modrý čtečky a to mi přijde hrozně zánovný. Čozný, ne. Když jsem si myslel, že se to nějaký special, ale později jsem zjistil, že je to jenom postřik. Pryč. Takže tady jsou citrus, limetka a tohle další citrus. Bohužel karamboly tady asi nedorostou. No nevadí, teď vám ukážu barák. Tam vypadá. Ne, to není celý barák. Takže tenhle ten horor trip bude trošku zajímavější. Teď máme pes. Venkovní. Máme venkovní pes. Takhle vypadá. A teď vám teda ukážu, co jak jsem. Ne. Takže pokud se neměl, tak tohle jste předek, jo. Jenom vyjdu z bránky. Mám to potřebuje, ať se to vypadá. Tohle to vypadá. Jo. Takhle. A no. Takhle to prostě vypadá. Jo. Ještě mám si nějakou vychytávku ukázat. Když se tady zavřu a půjdu tady ven s tuděma, tak se dostanete do baráku. Což je docela divný, protože já to ještě takhle můžu ukázat, že vidíte, že jste... Ne, nejste. Prakticky lehký. Když vám asi nic neuvidíte, tak to za to sorry. Já teď musím přelezou. Takový dobrý klíček. Jo. To je prostě, kdo se koukáte na Kogiho, tak jak se máte skoro. To mám mít ještě dneska na limošku, což taky natočím. Jajta. Hele, tady je rovnou sousední zahrádka, tak něco se musí tady ten strom růst tak debilně. Tak. Tady je listová cestička. Tak, teď se teda vrátíme a rozloučím se s vámi. Takže, A co si dělá?